Můj dědeček je tady pohřbený. Jak se jmenuje? Tou to lampou, to je šerif. Komu to řekni? Ten tě pustí dovnitř. Pojď, já tě dovedu k šerifovi. Ty dědeček je tady pohřbený. Jsou věci, o kterých se nemluví, ale já o nich mluvím. Rozumíš? Nechte toho starého muže bejt. Jen si dělejte srandu, já to jim všecko nejlíp. Ten mu říká, že ví, kdy byl hrob otevřený. Co je? Co je to za skvrat? Obuj si zase boty. Zavři to okno.